Nazdar, moje jméno je Jakub Jaštry. Já vítám vašeho druhého díla na hru NHL 14. V minulém díle jsme hrali proti Seattle Blues a vyhrali jsme vysoko 7-4. Byl to vyrovnaný zápas, ale vyhrali jsme. Teraz si zahráme ještě len tak. A potom až další dobytí máme, už budeme hrát už online. Zase budeme hrát za Philadelphia Flyers a zahráme si dneska proti Los Angeles. Protože hrajou v finále Stanley Cupu. A jen držím palce, aby to vyhrali oni. Tak hráme si proti ním. Tu jsou. Asi budeme mít klasický dres, jako vždycky mám, jim necháme bílý. Tak necháme zkusit nechat zbraně Masona. Budeme, čo odchytá. A jdeme na to. Dvám, že dneska vyhráme. Čiže mělo to, že vyzeralo už tak čudně, že prehrám, ale naštěstí to neprehral jsem. A jsem ich porazil, furt to bolo 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 a potom som dal 3 goly po sebe. Dva boli do prázdne už, ale gól ako gól. Tak ideme na to. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať. A potom ďalší diel budeme hrať už online. A potom ďalej uvidíme. Ideme na to. Proti najlepšímu týmu západnej či východnej konferencii. Teraz už si nepamätám, že východné, odložili si, neviem, ideme na to. Brane má okulíka, Gáborík, tlapí do kona, ale dobrý, Kopitár, Gáborík, I'm sorry, to je tam Mason, Grossman, budeme hrať preslovku. Giru, Voráčko, Giru ešte. Tak, nevadí, budeme na preslovku 2 minúty. Ideme na to. A tak dnes sme prehrali dôležité buly, ale to bolo my. Bučury. Zblokovaná strela. Aj. To nevyzerá dobre. Než ideme na to, už ideme hrať teraz. Dáme normálnu preslovku, ako dávam. Ideme vyšpekulovať. Ideme som ho pred bránou. Škoda, no. Teraz mi táto akcia nevyšla tak dobre. No ani som nevidel, kde je puk. A potom... Voraček! Ešte Giru. Čo tam, kde do mňa rieš? 33. Tak čára. Musíme vyhrať buly, to je dôležité. A nevyhrá som hlasa. A budeme tam prví? Nebudeme. Tak sme Albre. Timoen. Giru. Jaj, bola pekná strela. Ešte. Hej, akože... Ešte, ich Giru. Giru, dobre. Pekná strela Giruva. Ešte. Ó, oh, ty vole, Quick. No podívej se na toho Quicka, čo vychytal. Tak toto. Teraz Quick podržal. Los Angeles. Toto to bylo prdělovice. Ale moc silná. Malá chyba, ale hráme 5 na 5. My nevyužili preslovku, bohužiaľ. No. Jo. Tak toto je možný už. Ty vole. Uni, jak mám vytlačit z toho pásma? Zmrt jeden. A ideme rýchlo, poď. Hej! Ideme hrať preslovku ďalší. Tak preto. Hráme druhú preslovku. Tuto využijeme už. Patrilo, aby sa využili. Tak asi sme puk stratili. Musíme dať gól. Poď, Gučuri. Budeme hrať 5 na 3. Hráme 5 na 3, dámy a páni. Tak toto musím dať gól. Keď to bude nevždycky vyhrať. Rýchlo, ber ten puk. No. Nie. To je chyba, že nevyhrám buly. A poď rýchlo. 5 na 3. Ty kokos, ten Quick chyta, dobre, ten Quick, no, ale takto gól nedám.
Musím se vidím, co spravím. Musím se udržet v pásmi. Když si hráči, takto. Teda se vrátím. Jako si hráči jsou, všichni. A jdeme na to. No, tečuj to tam, tečuj! Ježíš, já jsem nás spukla si von. To je v prdeli, dámy a páni. To je v ryti. Tak musím povedat, tak to bude prislouká, ať dám gol. No aha, nič. No! No, ještě. Zahra 5 na 5, ještě nie, zahra 5 na 4, já už bude 5 na 5. Také dobré šance a nič. Zahra 5 na 5. No! Já jsem ho tam viděl už. Pojď. Džiru. Pěkná samostatná akce. Ještě Hartnál! Kdyby tam, kdyby to byla zblokovaná strana, kdyby nebyla ta strana zblokovaná, tak věřím tomu, že tam gol už je. Hrana Gáboríka. Ale no, tak tady budeme rádi v oslabení, bože. Padl nám král, napadl na těm. No, musíme. Zmrt. Pozor. Dobre, ideme street. Shen. A zkusíme, jak se blokoval tý kokos. Richardson, Dovny. Pěkně, Dovny. Tak to ty ježiši. Netlačíme těchto hráčů, ale nic z toho, nic z toho. Ten brankár má šťastí, fakt. A hola Gaborika. Pozor. Pozor. Pozor ještě. A jdeme, pojď. Dovný, Shen. Tak nejdeme. Ale můžeme jít. Tak. Však tak. Já nevím, že mi dali tyčku. Shen, dali jsme? Nevím. Nepamětám. Pozor, asi takhle to chýba. Aby nebyla zbytočná. A jdeme, pojď sem. Zahrané 5 na 5, pojď. A pojď sem. Nemám s komu nahrať. Má si nepribral nikdo, není, je to tam dorážal, že? Že nikdo pro to bral, nikdy pro to bral, to je nikdo, nikdy. No, ten puk zober. Zabojí bytočné chyba, no, pozor. Dobre. A ty bytočné chyby budeme dávat, čo? Pojď, Giru. Hartnál. Tak ty kokos, ten kvík, dobré chytá, to musíme uznat. Kvík dobré chytá, tam si, tam kvík. A jde, pojď Hartnál, rychle pojď ještě jedna strela bude hledat. Ta nie do zeme, jsem do zemi mierí. Víš, takéto strely. Nevadí, no jdeme ďalej. 0-0, každý má velké šance. Ale v preslovke 15 je dnes gol, to je tak veľká ostuda. Žijeme na to tak gol. Toto bude asi vyrovnaný zápas, ako preto chcem mít blues, ako vidím. Ale hádám, že tak nestane a vyhrám to zase. Ešte nikdy nehodí pred tú bránu, to musí tam. Sorry, Gaborik. Ale pekne. No, gól! Veď preto, a jaký pekný. Sorry, Gábor, ale tak sa to robí. Pekný, 1-0. Hartnál. Téma je dnes klame. To bol pekný gól, vlastne odzadu pekný. Hop, pekný, 1-0. Dobre. Jeden deň to je veselšie už. Sorry, Gábor, ale v ten gól tam musel padnúť. Pekný, a poď ešte. No pojď, Shen. Já nemám komu nahrať, nemám komu nahrať. Nikdo tam nebyl a tu bude první. Velká kavalier. Nebyla zlá strela. Musíme tohle vrátit se rychle. Dozadu. Dobré, pěkný Coburn. Až také to istá chyba, no aha. Ježe tak. Vždycky takéto chyby robím za bránou a potom na to dopadne. Ale to si taká chyba nebola. A proto do zeme mi to. To strel do zeme. Hore musím mieriť, nie do zeme.
Williams. A snad viděl se, aby byla chyba zase. No a Kopitar. Pěkně a pojď. Pojď. Víš to, on to nechtěl, no to čapta, to je Hartna, teda jsem vás zklamal. Jsem povedal, že se nechtěl pravdě vždycky spolahnout. Že nikdy má nesklamit, teda jsem vás zklamal. Kamarindo. No čo. A nebo, že vrš, Hartna, ještě. Ježíš. Teda byla pěkná šance, tak tam 2-0. Pěkně Hartnal zabojoval puk v strednom pásme. Williams. A zase chyba. A Gáborík asi já. Aha. Myslím, že tak. A to bylo úmyslné pro brány, to na linii. To jsem dá vyloučit. Pojď. Ježíš. No, nebo zober. Dobre, a pojď. Dělám toho hráču. Pěkně, Simonsovi. A je to gól. 2-0. Šen, je to tam. Pěkná spolupráce od Hartnala. Simons. Brandon Šen, 2-0. Výborně. Pěkná akcia, Simons, včera chba týmu nahral Šenovi a všechno tam zakončil už. Toto komu mieril, akože som mieril tomu Gučerinu v stredi. Nevadí. A teda musíme sa asi brániť. No a. Bránca! No a je to. Prdeli. Už dvoje. Takéto chyby. Zase. Já se zabrám, vždycky zabrám, ten puk vždycky ztratím a vždycky to nahrá před bránu a už dovolím. Pojď, Hartman, pojď, ty ma nesklamáš, hodám. Natiahol jsem Price'a, či Quicka. Hartman, strel Hartman. Kubo nevím, že tam bojoval. Dobré, Giru. Hartman tam tečoval. Ještě Voráček, predáme Voráček. Ježiši, Hartnal ještě. Ještě Giru, pěkná proka na Giruva. Teda jsme střelili puk zase, tak rychlo běž, protože tam puk běž, preň běž. Simon ještě. A nebyla zlá strela, kde by bylo na bránu. Tak konečně po druhé třetí jsme uviděli už hned 3 góly, 2 na mojej straně, 1 na Los Angeles. Schoda toho gólu, čo nám dali na 2-1, ale hlavně, že mi dali 2 góly ještě. Posledná tretina, a sa uvidí, kdo vyhrá. Furt může vyhrát aj Los Angeles, aj Philadelphia. Takže ideme na to. Pekná samozřejmě prienik. Pekný prienik. Je to Giru. No to komu tam? Ja som Voráčkovi chcel nahrať. Ježíš. No Voráčkovi nahrať, nie tam na modrú čiaru. Pozor teraz. Dobre. A po Giru. Poď ešte, mám puk Voráček. Giru. Hartnál. Až se získal puk. Ježíš, to kde mieril. Pěkná strela, ale. Voráček ještě. Tak toto je už pech. Kdyby dobré měl tedy Hartnál. To jsou hysáky. Nejsem. Pojď. Ježíš, on se střídat. Dement. Ale ten puk je, ještě tam byla taká jistá chyba. A pojď Simons. Nemá takovou nahrad ještě. Až teraz. Strela, no. Lekavé odchytal. Už to byl první můj hráč. A já si ho držu, jeho. Šen. Hej, rozhočí. A nič? Tak to jsou zmrdy. A jdem, pojď. No ano, prečo nie? Teraz se za bránou. No ale preto ještě. A pojď, ideme, Downy. Tam má Gučuriho. Gučuri.
Čekal na dobrou strelu. A dobré, nebyla zlá. Jsem musel počkat si na dobrou šancu a ta byla až teraz. No a jak ma blokuju. Gól! Gučuri! Tak přece jen to padlo už tam Gučuri mu aj. 3-1. Je to je veselé, že tam je páni. Ideme ďalej. Byla pekná šanca. Pekne tam Gučuri a tam to, čo som tam čakal na poriad, na tú pravú chvíľu a prišla a vybavené. Ideme. Je štvrtá formácia, Rafu a Hall. A ešte kôs tam má, neviem koho, nepamätám si. Tam pred bránou čaká. Hall! Ježiš! Prázdna brána, netrafili. Zblokovaná strela, potom Gáborík, Kopitár. Dobrá dvojka, Kopitár a Gáborík, to je dobrá dvojka. Sem buch chytí, chytí, čo? Hej, rozhočí! No tak toto je smrt. To je preca. Tak teraz hráme preslok, máme ďalšiu šancu dead goal. Vám, že dáme ho. Vyhráme bully. Simonen. Pekná strela. Ešte. Hartná, libuje ten puk. Asi mi takový puk. A pekne Simonen nachytil puk. A ideme, Voráček, poď. Jakú Voráček, poď, Voráček. Pekne. Žiru, ježiš. Ešte Simon. Aj tak, oh, dámy a páni. 4-1, quick, nevieť čo sa deje za improptom. 4 góly, je to tam dámy páni, 4-1, využili sme konečne preslovku 5-4. Giroud, nahrávka, Simons, strela, gól. Tak konečne, je to tam. Pekne. Ideme ďalej. 4-1, je, tam máme Girouda, Giroud. Quick, teraz sa chytil lapačkou. Čo ty tu chceš? Čo? Voráček, pekná akcia. Ak si byli predtým, mal Giroud mal šancu. Netrafu bránu a potom Giroud nahrá Samusovi a tým už tam dal. Teraz ho musíme udržať. Hej! Tam pekne. Mohu to vrátiť. Ešte, Shen? Tak toto bola šanca. Ja, ešte ukážu, či ju neukážu. Tu šancu. To bola veľká pekná šanca. Ukáže, pozri sa na tú šancu. Lekavale má teda veľkú šancu. To bola jedna šanca, pozri sa na to. Nahrál, strela a teraz! Povedal to. Pred bránou a nič. Jaj, škoda. Veľká šanca, nevadí. 4-1. To je dobré. Šledefa má 40 striel na bránu a už má 5 striel. Tak to je fakt hrozné, tam mňa páni. Tak ukazovali. Striel na bránu, Šledefa 40 striel. A Los Angeles 6-5, toto je fakt rozdiel. Možno minúta. Giroud ešte za chvíľu púk, ešte môžeme zautočiť, ešte Voráček. Už nemohli zvýšiť náskok. Quick Junior zohral na Gáborika, ten na Kopitára, tak nie, až teraz na Kopitára, Kopitár. Chce ešte znižiť náskok, ale tam smokeoutujem, tak nie smokeoutujem, ale ani nenahral dobre. Voráček. Fur Voráček. Skúsim prejsť a prešiel, tak Gáborika neprešiel už. Asi uvidel, kam idem. No, poď Voráček, Voráček. Ježiš, išli stria tí moji, všetci. No aha, nevadí. Tam ho sejme, tam. Tak, tam máš. Tam máš. Pink. Tak dajme pani, vyhrali sme 4-1 nad finálovým tímom. Z osledného pohár, tak dúfam, že vyhrajú. A ďakujem za pozornosť, dúfam, že vedel páč, ak je dať celá videa dislike, tak odber. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. Tak sa máte na boje. Čaute.